No, zdor lidi, tady je Jingo.cz a já vás vítám. Prší. A já vás vítám u Minecraftu. U prvního let's playe z této série, z tohoto kanálu a úplně první video. Tak. Tak, jsem na jednom serveru, jmenuje se to Legendary Craft, nebo něco takového. No, prostě normální Minecraft a začneme těžit dřevo. Dost komentářů, začneme těžit dřevo. Ať to má pořádný kule. Jdeme těžit dřevo. A budeme prasáci, když na to zapomeneme. A ono nám prší a mně se to vůbec nelíbí. Asi přestanu zpívat, nebo mi někdo dá pěstí. OK. Hop. Proč prší do prkínka? Já nechci, aby pršelo. Nesnáším déšť. Ty taky ne, víš, tak já ti prostě tu zabiju, abys nemusela, nevím co. Pojď sem. Já se nemůžu do ní trefit. Už umři. Kolik má taková kráva životů, kurník? Kde jsi? Jo. A masíčko. Hej, ovce. Sorry, nemám nůžky. Musím tě zabít. To je moc drastická, tady to je moc drastická hra, jdem hrát něco jiného. Ne, nehrám Minecraft, ale menším drastickém podání, příště si stáhnu nějaký modpack. Tam to rozvěrá. Mohl bych si stáhnout nějaký modpack, co? Každý to hraje default. Možná tady? No tady jdem. Jdeme umlátit vlastní kůží, vlastní vlnou. Teď. Jdeme na to. Ty jedna ovečko. Zoupá. A, mám to. Juhu. Tak, máme 6 dřevíčka. A můžeme jít třeba si olíznout ucho. Jdem tudy. Tak, jsem schovaný před deštěm. Vytvoříme si už to je zem na černý dřevo. Dark je tmavá. Tak. Děláme si postýlku. Tak. Ještě druhou by to chtělo. A potom nějakou girl. Tak. Tak jo, tak. Co dáme dál? Já už jen co jsem chtěl udělat, tady to. No, já zapomínám, mám kratší paměť. Chtěl tě říct něco jiného. Třeba koleno, nebo ruku, nebo prst, a nebo třetí nohu. Tak tyjo, tohle bylo trošku jinačí. Ježiš! Fuj! To bylo moc kamarádské. Jsem velmi znechucen tímto, nevím co to je, ani nedokážu to s vlastními slovy popsat. A už přestalo pršet. Nebo, ne, přestalo pršet. No a my těžíme v dolech. A já nemám zase uhlí. To je docela prčicí. A minimapku, já jsem takovej zlej. Nemám minimapku, já nic nevidím, kurník. No, radši si tady nastavím světlo. Tak. A můžeme si jít těžit třeba cokoliv, co nás napadne. A tady je další díra. No konečně, nějaký uhlí.
A proč to nejde dolů? Jo, držím shift, aha. No jo, tak jsem Minecraft dlouho nehrál, no. Je. Koník. 3 uhlí. Jaký to prasák to dal až sem, že to nemůžu vytěžit. Já na to potom na to vyzraju. Co to? Jo, dobrý. Jenom to. Jsem zapomněl, kurně, hej, kde bydlím? Nebo jsem nedal home, já jsem si tam nastavil home a nedal jsem ho. No to nevadí. Ne, už mi zbývá jenom 4 srdíčka. No, už jdu. Leather. Z toho si můžeš udělat něco, ne? Nějaké brnění. No, jsem to dlouho nehrál. Tak. Cobblestone. Užijem na toto. Ještě můžu craftit. Tak. Nakopat si to. A tady je železo, jak se to řekne. Jak se to řekne v podá. Tak. Budu říkat tak, jo. Ne, to je divný slovo. Tak. Taky, no. Ti ukážu. Nemám jídlo. Proč nemůže chodit jídlo za mnou? A já za ním. Co? By bylo potom užitečnější. Oh. Achievement. Achievement máme. Máme, oh. Já tě jenom lehce pohladím. Pohladím tě bavím úst. Ty jedna kravičko. Ovce. Z ovcí nepadá maso. A mohlo by. Padat je hněčí. Tamhle je kráva ještě. Tak. Může. Měl bych si udělat nějakou farmičku. Existuje automatická farma na krávy. Jestli jo, tak si musíme udělat. Tak. Jdeme. Hele, co ty tady děláš? Tak. Sakra. Tady. Dobrý. Mám to, našel jsem to, dostanu 1. Možná tak 1 pěs. Tak. Dobrý. By to bylo rychlejší. Jdem vykopat tamto uhlí, co tam je. Tam ten koul. Koul. Tam mám spadnul. Už byste měli po let's playerovi. No to je jedno, jich tady hodně. A proč to kopu tady tím? No, tady tím to chci kopat. Když něco chceš, jdi za tím. Tak. Mě by zajímalo, co je důležitější v Minecraftu. Jestli diamanty nebo koul. Po uhlí.
No. No. Bych nemohl, kdyby se teďka někdo přihlásil zrovna pode mě a já bych mu nakopal zrovna přesně do toho inventáře, ty. Bych asi to by mě, hele. Železo. No, zlato. Já vím, že zlato vypadá trošku jinak. Zlato je takový žlutý moc. Až moc žlutý. To nebylo myšleno rasisticky, jo, ale jenom jako žlutý. Jako barva žlutý. Ty vole, to mi zní moc rasisticky zase. No to je jedno. No ras. Jo. Jestli za mě budete jako dělat srandičky, tak za to nevím, co budu dělat, ale ještě uvidíme. Tak, jdeme. Ty já si vždycky netrefím. Tady je tolik dír, že já se do nich netrefím. To bylo myšleno jako do tady toho, jo. No už bych si mohl konečně rozsvítit. Jdeme. Ne, teď to končí. Já jdu tudy. Aha, dobrý. Já jdu tudy. Takhle tak. Jdu to tady rozsvítit. Pořádně. A musíme se kouknout. Juknout se musíme. Juknout. A zase nic. Do prkínka, už mě to štve. Šup. Jdeme. Mírn. Já se napapkám. Tak. Teď se potřebuji dostat nějak dolů. Musím vypencovat tady ten krumpáč. On už tady jednou jsou vypencaný skoro oba dva. Tak. Kopem. Kopem. Jo. Já jsem to nekopnul. Jsem na kop. Já si musím přesednout, když mě bolí noha z toho, jak si na ní sedím. Tak. Nevím, proč já mám chuť na hamburger. To jsem potřeboval. Tak. Jdeme. No. Ježiši, to jsem tam nechtěl hodit. Tak to. Vyspinkáme se do Kostičkova. Kostičkov. Takhle pojmenuji město, který postavím tu Kostičkov. Kastička. Vítejte v Kastičkavě. No to bude vypadat trošku jakoby, jak bych to řekl. Já to nebudu říkat radši.
Já nevím prostě. Se mnou už to je takový, že nevím. No jo, kamínky. Zase přišel hrát s kamínkama. Tak. Šup. Prd. Ano, natáčím Minecraft, abych se dostal na Minuj. Co? Ale já už mám celkem hodně toho kamínku. Nechci něco jiného už. Jsme ve výšce asi 28, tak 28. Oh. Už jsem pokročil na level 26. Level. Nevím. Z chvilku už nebudeme mít krumpáč. To říkám. Ach jo, zase nahoru. Paraplíčko. Co to je? Tak. Jsem to chtěl, jo. Já si to něco vycraftím. Vycraftíme si toto. Tak. No celkem máme toho hodně, tak si to vycraftíme ten 2. Tak. Jsme postoupili o level 3 Iron Pickaxe. Nechápu, jako v realitě, kdybyste takhle postavil jakoby doly, tak byste se mlátil takhle volalo vždycky. Prd. No, vtipný docela. Tak. No konečně nějaká kejvka, nebo něco konečně, ty kráso. Toto trvalo. Už jsem myslel, že se to nedožiju málem. Tak. Já si tady pěkně udělám schůdky, abych nespadnul. Tak. Máme schůdky. Tak, kam půjdem dál? Tady je železo. Tak já ho vezmu. Já ho teda vezmu, no. Když teda nedáte. Tu. Vezmu si tady černokněžníka uhlího. Ano, uhlího. Já nevím proč, já furt držím ten shift a mě se potom hraje docela dobře, když držím takhle ten shift. Asi mám nějaký malíček, mám nějaký neposednej. Tak, ještě vezmeme tady. A tady. Oh, jsme XP3. Tak. Já se proto s vámi rozloučím. Mějte se no to nebudu říkat. Mějte se přenádherně a můžete klidně si nevím co, vytřít zadek třeba. Tak, tady tím Iron Ore si můžete utřít zadek. No, mějte se a čau.